Milí přátelé, přeji vám krásný den, kratičké opakování, desetinná čísla, sčítání, odčítání, jak na to. Zastavte video, dejte papír, tušku, spočítejte, zkontrolujeme spolu. Takže hodně cifer, to znamená, se píšeme pod sebou, budeme sčítat, odčítat písemně. Otázka zní, když máme sčítání, odčítání, jestli desetinné čárky sepisujeme pod sebou nebo ne. Ano, samozřejmě, protože nemůžeme sčítat třeba setiny, to je desetiny, s nějakými setinami nebo tisícinami. Musíme krásně pod sebou. Takže doufám, že jste to udělali. První číslo máme tady. 353,9 setin plus 95, to znamená před čárkou je 95. Teď čárka po čárku, 476 tisícin. Takhle hezky podtrhneme, sčítáme. Když nám vadí, že nemáme zarovnaná čísla, tak si klidně můžeme tady připsat nulu, aby se nám to hezky počítalo. 6 a 0 6, 7 a 9 16, 1 a 4 je 5, sepíšeme čárku, 5 a 3 8, 9 a 5 14, 1 a 3 4. Takže 448,566 tisícin. Druhý příklad 765,16 setin minus 483,427 tisícin. Podtrhneme zase čárka pod čárkou, můžeme si tady pomoct s nulou. A dopočítáváme, dočítáme, že jo, 7 a do 10 jsou 3, jednička sem, 3 a do 6 jsou 3, 4 a do 11 7, čárku sepíšu, jednička sem, 4 a do 5 1, 8 a do 16 8, jednička sem, 5 a do 7 2, čili 281,733 tisícin. Takže tímto způsobem doufám, že jste to dělali dobře, stejně. Mějte se moc krásně, ať se vám daří a nashledanou někdy příště.